Takže zdravím všechny a vítejte zpátky u Warmax.io. Já tuhle hru tak strašně moc mám rád, několik hodin jsem ji tady trénoval mimo natáčení, abych se dneska připravil na ten rank 1, který samozřejmě dáme se na něho připravení. Ne? Vy nejste připraveni na rank 1? To nevadí, protože já jsem tady připraven za vás. Každopádně už jsem konečně zjistil, co všechno tady jak dělá, díky moc všechny ty rady, které mi tady dáváte, a proboha, co tady tohle jako má být. Co je to tady za špíru, co se mi tady snaží zrujnovat můj život a moji kariéru nejlepšího solitárního hráče. Tady tohle právě, ten upgrade, který jsme teďka právě tady nabrali, tak nám dává nekonečný movement speed boost, nebo dejme tomu, že to můžeme asi spíš říct tak, že nestrácíš žádný body za to, že používáš movement speed boost, což je super. To znamená, že můžeme tady začít konečně rašovat a můžeme hledat ten můj magnet oblíbený, který já tady potřebuji vědět ve svém životě. Ale já pochybuju, že se tady někde spawnuje. Mám pocit, že to spawnování těch magnetů je podle toho, kde vůbec jsou hráči. Jsou hráči v okolí, tak se tam spawnuje třeba nějaký boost. Ten má! Oh! Magnet! OK! Dobře, ještě tohle to mě až tak moc jako tady nezajímá, ale dobře, jsem schopen to vzít. Já nevím, čím bych měl používat ten boost, jestli kvéčkem nebo pravým tlačítkem, třeba většinou jsem to používal pravým tlačítkem. Oh, další, OK, já to beru, jako já beru úplně každý boost, který tady je. Ježíš, kolik proboha tady je těch radioaktivních, nemůžete mě dát něco normálního. Ještě chvilku můžu mít ten nekonečný movement speed. Ale, ježíš, já nejsem dost velký, já nemůžu, já ještě nemůžu, já bych potřeboval fakt, aby někdo tady chcípnul. Třeba jako tenhle týpek. Pojď, jdeme dál. Jdeme dál. Ježišmarja. Špínat, jo. Podívej na něj. Podívej na něj. Ježiš, tak to je tenhle, ne, ten se mě bojí, jo. Ten se bojí na moji jedna V1. No na to nevadí, hele, to je rozehřívací randa, ta samozřejmě taky není vždycky úplně ta nejideálnější, jo, samozřejmě. Ale už tady vidíme první volunteers na moji krásnou hru. Ale, co to tady pak vidím? No on co tady, on chcípnul. Oh, ne, já jsem tam viděl magnet, já jsem se nechal vybejtit. Já jsem tam viděl v hlavu dole se spawnout magnet, nebo já nevím, jestli to byl magnet, ale bylo to něco strašně důležitého, co jsem potřeboval ve svém životě mít, ale bohužel to nemám. Tak jo, to nevadí, hele, půjdeme dál. Jako, já nemůžu počítat s tím, že jenom bude tady tohle všechno. Kamo, ona zabila, já hned jsem počkal. Já jsem ulehčil tu práci, já jsem chtěl oba. Tak proč tak rád nechat jednoho zabít toho druhého a potom dodělat tam toho? Kamo, ty jsi jako reálně, ty jsi jako really, tady myslíš, že máš na mě. Ty nemáš na mě, kámo. Ani ty nemáš na mě. Dobrá invisibility, protože musíme tady vyžrat úplně všechno, co tady je. A kámo, jdeme. NE! NE, podívej na ně, on byl tak strašně blízko a co je smrti! To si děláš prdel ze mě, ne? Kámo! Já nechápu, proč tak rageuju tyhle hry, já většinou jsem jako fakt strašně mírný a uklidněný, to je moje oblíbený slovíčko, uklidněný člověk, ale klidný spíš než uklidnění, jo, to možná dává větší smysl. Co tady má? To je kokot, to je, počkat, pozor, tíka, nechci umřít. No, co tady děláš, pojď, chceš závod? Magnet, dobrý, jdeme zpátky. Jsem klidný člověk, to je přesně to, co jsem chtěl říct, uklidněný jsem taky, ale jsem teďka spíš klidný. Jak se k tomu mám jako dostat? To nemusím se k tomu dostat, sakra. Pojď, vysaď to všechno, dělej! To je ono, ještě něco chceš vysát? Tady tohle teďka, ježiš, podívej na to, ne, ty jsi tak roztomilý, když jsi mrtvej, to mě tak strašně mrzí, že se teďka... jsem se zakašlal tady na chvilku, dobrý, už jsem odkašlal, víte co, prostě, jsem zase nastydlej, jo, prostě teďka, jo, přesně tak, pokračujem prostě dál. Tak jo, prdele, teďka jsem tady měl fakt jako možnost je zabít, co dělá tenhle člověk, chce mě zabít nebo ne? To se dá, že? Chci mě nechat na pokoji, to jsem strašně rád, že mě chceš nechat na pokoji, protože já teďka... Ježíš, kámo, ty si fakt jako legit myslíš, že se ti povede. Mně. Backstrik se zabít, jo? Wow. O můj bože. Ty jo, to je co tak strašně těžký, my se tady tohle. Podívej na něj, jak to chce vyzobat úplně všechno, ne? Jak úplně ze sebe dělá něco, co není. Ach jo, dobrá, tak co uděláme teďka dál? Oh shit, tebe tady krásně obmotám jako řízek. Kašlu na tebe. Kašlu na tebe, kámo. Ježiš, ty jsi trošičku delší, ne? Hej, můžeš mě prosím tě pro boha vysvětlit, kde jsi nabral tolik bodíků, kterých teďka tady jsme. Au! Obalování! Obalování řízku! Obalování řízku! Ne, tak ne. Nebudem opalovat nic teďka. Teďka chvilku tady udržíme se v klidu a hej, kámo, proč ho nezabil tam ten? Viděli jste to? Ne!
O, Magneto! Magneto! Konečně tě mám! Ve svém životě, to jsem vždycky potřeboval. Kámo, ježiš, kdyby to nebyl ten, který odečítá body, ale přičítá, tak já to hned beru. Ne! Ne! On nic neudělal, ten červ, on se jenom zastavil na chvilku. Ok, jste taky radioaktivní? Já mám rád radioaktivitu, to je voda. Tak jo, teďka už mě, hlavně to je super, protože nikdo nechce sežrat, když jsi radioaktivní. Nejseš takový, než středisko pozornosti, protože se to nikomu nevyplácí. Ok, jdeme znova. Trochu se začnu teďka soustředit, aby se neřeklo, že se snažím, tak se začnu teďka trošičku soustředit. A hurá do toho. Já nevím, prosím vás. O, Magnet, já nemám žádný vůbec speedbuff, pojď ke mně, má lásko. Konečně tě mám ve svým životě. O, movement speed boost. Ježíš, tohle je moje nejoblíbenější kombo na začátek. Prostě magnet a movement speed boost. Pojď na to teďka. To je ono, pojď ještě, trochu to nasákni. Jdeme tě vytrolit. Pojď dál, nepřestávej. Do prdele, tady těch červů je moc. Těch červů je moc. Počkat, pojď. Get pranked, bro, viděl jsem, jako nevěděl, co vůbec má dělat. Jako úplně spařit panikařil, ne, v ten moment. To je typický neznalec téhle hry, jo. My ti znalí, prostě víme, co máme dělat a rozhodně se nenecháme uníst, jo, třeba, ježiš, to prostě, to je prakticky free kill pro mě, jo, jako já tady nechci, sebe chvála je hrozná, jo, ale tohle bylo. Ne, já vím, že o tom uvažujete, nebyl to freak, ale jo, já jsem bojoval až do poslední vteřiny mýho života, jak mě škrtili, vyhrožovali mi, že mě zavraží celou moji rodinu, tak to bude v ten moment, já jsem se vzdal, jo, protože já myslím na ostatní. Oho, ale, co pak to tady se schovávalo přede mnou celou tuhle dobu? Lá, kolik toho tady máme, podívejte na ty všechny bodíky, které tady jsou. O, it's prank, bro. It is simple prank. Musíme tady tohle, obmotáme ho. Obmotáme tě jako kus řízka. O, to mě tak strašně mrzí, že jsi teďka umřel. Ty teď taky chceš umřít? No tak tě zabijem. Hej, pojďte. Jak jsem mu odřízl tu cestu, já jsem takovej smrt. Já se to přiznávám, tady tohle bylo hnusný ode mě. Dobrá, no. Pojďte na něho, jako neví, co má dělat. No jo, takhle tě obmotám. Takhle moc půjdeš ke mně. Pop, no jo. Už se blíží tvoje smrt. Jsi na ní připraven? Hele, je dobrý být připraven psychicky na svoji vlastní smrt, jo? Ono se to čas od času říká, jak vidíš tunel, ty uvidíš velký hovno. Ty uvidíš moji tlamu, jak tě sežeru. Jak tě slouskám. Dobře. Hele, tohle bylo trošičku blízko, že? Možná trošku víc, než by mělo být, ale to nevadí. Všechno to dáme. Ježíš, tady je další. Chceš se přidat do mé party? Chceš být v mým crew? V mým gangu? Pojď se přidat do mého. Ty vole, kámo, tak to ne, hej kámo, já nevím, já obecně nerageuju, jako obzvlášť na YouTube, já většinou rageuju na Twitchi, čas od času třeba dám nějaký ten menší rage, jo, to já si to přiznám, ale já nevím, tahle hra mě fakt jako mění trošičku, já fakt nejsem takový ten typ člověka, kterýho si myslíte, jo? já jsem klidný člověk. Jo, ráno, víte co, ráno, já nikam nespěchám v životě, není důvod prostě se stresovat, já absolutně nechápu, prostě musel tam umřít. Vole, tak nefér! Shit! Ty jo, jak jsem ho vyblokoval zase, to je tak strašně hnusný ode mě takhle blokovat, tak moc hnusný, co já tady dělám, ne, není to hnusný, je to fér. Je to život, pověste si to, je to život, já s vámi naprosto souhlasím. Mohli bychom je tady obmotat, že, trošku. No okej, okay, dobrá. Pup. A už jsi loklej. And it's gone. Tam byl ten nekonečný ten, že? Ach jo. Ježíš, kámo, nechceš to prostě vzdát, já nechápu, proč tak strašně moc jako se snažíš, jo. Jako uvědom si, že tady nemůžeš jako tohle pokračovat do nekonečna, jo, tady tohle, podívej. Eventuálně chcípneš jako ten zbytek, to je nekonečný moment speed boost. Já vím, že ho moc nepotřebuji, protože jako bodu mám teďka dost, nebudu vám kecat, ale jenom tak pro jistotu. Když podívej na ně, ne, vy jste mě to všechno odblokli. Ne! Kamo, já jsem ani na tohle nezareagoval, viděli jste, jak on tam přišel rychle. Kamo, ten měl za playcheaty, ten hackoval, to neplatí tady tohle. Dobrý, pěkně jsem ho sundal a pěkně jsem ho ještě vyžral předtím. To je hrozný, jak já to jsem schopen zneužít. Hej kámo, já jsem ještě od tohohle odlákal jeho pozornost a díky němu... Shut what? Můžu ho nějak šmiknout? Ty vole. Lídek, žijeme, dýcháme, nemusíme nikam spěchat. No jak jste se vůbec dneska měli lidi, povídejte. Dobrý, špatný, průměrný. Jsem dneska měl krásně, kromě toho, že musím hrát tady tuhle hru.
Já ani nechápu, proč mi. Já jsem na začátku řekl, pak si hele, už si dlouho nehrál žádnou blbost na internetu. Myslím si, že je na čase, aby si to zase tady trošičku zopakoval, si to trošku zopáknul a zahrál si třeba, já nevím, nějakou IO hru, která teďka jede, jo, která je teďka in. A z nějakého důvodu jsem doufal, že tohle bude dobrý nápad. A z nějakého důvodu jsem doufal, že mě tohle rozhodně psychicky ner... OH! OH! OK, dobrý. Pokračujeme každopádně v tom, co jsem chtěl říct. Já už ani nevím, co jsem chtěl říct, ale... Myslím si, že bychom měli pokračovat v haně. Teďka mě málem zabil. Hele, zabijem toho malýho tady. Jebe pvp. Ježíš, kam spěcháš ve svém životě? No pojď, pojď tatínkovi. Ten díkám dneska nemusí spěchat, OK? Maximálně musí spěchat, jestli smrti. Dobře. Oh shit. Oh, OK. Dobrá, máme tady všechno. Všechno jsem to vysosal. Všechno jsem to vysal. Kamo, teďka jsem ho úplně brutálně vyblokoval, teďka jsem ho úplně nejlíp vyblokoval, to bylo nebaví, ty jsi tak strašně mrtvej, jak spáchal sebevraždu, ne? Převěděl, že už to nemá smysl, to je takový to, oh, můj život nemá smysl, čus, čus lidi, končím, hej, já udělám možná jednu věc, která mě, je... ne, hej mal, ježíš, to je takovej kokot, to je takovej neskutečnej, to je takovej, to jsou takový profíci, ne, tady. Oh, ježíš, jak úplně teďka stoupáme ve skorečku. Ty vole, teďka jsem úplně spanikařil lidi, teďka jsem úplně spanikařil a zmáčkl jsem úplně všechny spody, který jsem zmáčknout mohl. A ty v pohodě, snad to bude všechno OK. Oh, ty jsi umřel. Dalekohled, hej, ten dalekohled se mi teďka celkem dost hodí, protože už jsem celkem velký a potřebuji vidět, co se okolo mě děje. Jo, za neplechy, nebudu vám kecat, ale... Dobrá, tak jo, tady tohle obmotáme jako řížeček, jak bych řekl. Musíme jít do toho, no pojď ke svý smrti, pop. Teďka jsem ti to tady ukrátil všechno, no jo, už jsi mrtvý, chápeš? Ježíš, přestaň se tady vrtět, přestaň se tady něco s sebou dokazovat, s svým životem, víš, že ti to úplně na nic. Hej, já nechápu, proč se tak strašně dlouho drží, jako co si myslíš, že se může jako stát? Mně se nikdy nestalo nic špatného, když jsem tady dělal tenhle manévr. To ani nejde, aby se něco špatného stalo, ne? Teďka jsem ho úplně odšmiknul, tak jo, hochu. Hele, mám pocit, že jako tady nemusíme vůbec nic řešit, tady tohle je jasňačka, tady tohle je jasňačka, kámo, tady tohle je jasňačka. O ne, tak on se snaží, ne, úplně tady něco udělat, tak se furt smotává do menšího a menšího. To bych nechtěl, s bohem kluku, s bohem, s tím bohužel moc už neuděláme, jsme 13. Zkusíme dát aspoň rank 1, ne? OK, tak jo, tady tohle zabijem. Hele, rovnou jde další na dobrovolnou sebevraždu, protože si uvědomuji, že tak to nemá smysl, že jsme samozřejmě nejlepší ze všech. Každopádně jdeme dál, kam půjdeme dál, třeba tady tohle sundáme. Jako tohle jsou spíš takový jako malý soustíčka, jo, který přidáváme do naší kolekce. Jako čas od času je dobrý mít i velký sousto, já neříkám, že ne, ale musíš mít. Hej, kdybych měl teďka, že můžu procházet přes červy, tak já si proto jdu. Ale já jsem kokot a já jsem to v panice použil, když jsem to používat neměl, tak jsem bohužel to použil ve špatný moment ve své kariéře. To nevadí. Ale ono to má. Jaký má to vůbec cooldown, kámo? To má strašně velký cooldown. Ty vole, teďka mě málem šmiknuli, tohle bylo velice nebezpečné. Oh, radioaktivita. Ne, on mě sebral tu radioaktivitu, to je takový zmrt. Ty vole, já jsem neměl ale kam zdrhat, oni mě odblokovali ze všech stran. Lidi, tady tohle, já bych to jinak zahrál líp, jo, ale bohužel. To právě nejhorší moment, začneš být moc velký. Oh, tady tohle je skvělý, to je ten brutální start, ne? Jo, to je on! To je ten start, dobrý. Ježiš, to je dobrý, že takhle začínáme, to se mi moc líbí tady tohle, s tím jsem schopen pracovat. No pojď, kámo, odevzdej se, tady to nemá u tebe smysl, OK, co tenhle, kámo, jdem ho vyzvat na nějaký PvPčko, já chci PvP, já miluju PvP, o ne, on to přežil, ten čurák. Oh, nice, to je karma, to se mě teďka vrátilo všechno, no i když vlastně... Já už neříkám ani slovo, OK? Já už přestanu, já mlčím, OK? Ani slovo! Oh, get wrecked! Viděl jsi ho? Jak jsem ho sundal toho šulina velkýho? Oh, co si myslíš, že seš, kámo? Na co se tady hraješ, no? Povídej, ježiš, já ho obalím! Oh, další kiri! To je ono. Ještě někdo chce umřít? Ne, to je moje, kámo, co si jako sakra myslíš? Tady tohle je všechno moje, pěkně vypadni. A ty chceš se přidat do mého klubu?
OK, já tě vezmu. Jako, no, je tady spoustu místa pro každýho. Kamo, on nic se nesnaží otáč. Já jsem čekal, že aspoň se bude jako chuku bojovat o svůj život, ne? Takhle nudně, sakra. OK, musíme jít víc někam, kde je party, potřebujeme víc červu, že? OU! Odříznu tady. Riperino. Rip. Kamo. OK, ne. Půjdeme první vysajeme to, co je naše, OK. Nebudeme hrabat do cizího zelí. Ty si stále myslíš, že tvůj život má smysl, jo? Wow. Hej, double soul star, kdybychom udělali double kiri. Ne, neuděláme double kiri. Oh, tak jo, nej, napapej se, kámo, napapej se. Jestli ti to přijde výhodný. Oh, ty vole, málem mě zabil, viděli jste ho? OK, tady takhle. Já vím, že to je hrozný, že takhle šikanujeme jen ty malý, ale musíme teďka něco vymyslet proti ním. Nemůže se tady tohle takhle dít, jo? Musíme tady filtrovat ty malý plebíky. LOL! To si děláš prdel, ne? Kámo, kolik lidí tady spáchalo sebevraždu, pro boha? To je všichni tady chtěli umřít, že? Oh. Hele, nakrm se jak moc chceš, jako teďka, tenhle vnitřník, stejně chcípneš. Takže to je úplně jedno, kolik mě to... Co jsem teďka vybral? Ne, já jsem se díval do prdele, já jsem se díval, co jsem nabral zabav. Každopádně lidi, ode mě to bude dneska oficiálně úplně všechno, protože jestli tady tohle ještě chvilku zase budu hrát, tak asi tady nejspíš rage quitnu. Takže díky moc, že jste se díval, jestli se vám tady líbilo, budete chtít víc, určitě můžete nechat palec nahoře, budu z toho moc vážit. Ale ještě jednou díky a budu se na vás opět těšit do dalšího videa. Zatím čus!